Takže trošku mimo pořadí bych vám chtěl ukázat, jak se pouštějí titulky ke starším generacím. Existuje samozřejmě milion možností, například najdete si soubor na torrentu nebo si ho stáhnete z YouTubeka, k němu si stáhnete titulky, pustíte si to ve svým oblíbeném přehrávači. Tohle asi dokáže každý blbec, ale dejme tomu, že nechcete stahovat nebo neumíte stahovat, takže dejme tomu, že si třeba najdeme si nějakou tu epizodu. Tak co, najdeš? Jo. Třeba tohleto a samozřejmě u toho české titulky nebudou. Takže co teď? Otázka, jestli to bude fungovat. Jo. No, já jsem tohoto taky kdysi dávno řešil, takže titulky pro staré generaci nemůžete najít na mých stránkách, ale to pak v přednášce se zmíním, ale to není tak důležitý. Jsou tam dva formáty. Jeden je SRT, což je pro přehrávače, který máte určitě na počítači nainstalovaný, a druhý je formát TIT. TIT není nic jiného než přejmenovaný SUB. Takže kdybychom chtěli zrovna tu epizodu Crunch the Rockdog, ten byl běžně rozdělený na dva díly na DVDčku. Tady je sloučený jako jedno video, což by byl problém, kdybyste měli SRTčku, protože byste si zase ty titulky museli sloučit a tak dále, bla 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 bla. Takže já si jdeme tomu stáhnu první díl titulku. A že je Windows, už se to kouslo. Jo, takže titulky máme. A teď co s nima? Na mých internetových stránkách, no, říkáme tomu honosně, je program Win-T3. Jak se to čte? Tady. Je to program, který zobrazuje titulky a je nezávislý plně na tom, kde si je přehráváte. Je u něj dokumentace, takže by to neměl být až takový problém. Program není nic extra, takže klikneme na TIT, neznámý formát, necháme si ho najít v seznamech, vybereme si náš program, ten se instalovat nemusí a titulky jsou spuštěný. Jak se program ovládá, dokumentace k tomu je, ale Enterem pustíme titulky, Enterem je zastavíme. Přetáčení klávesy plus, minus, krát, děleno a závorky ne, to nejsou složený, to jsou lomený. Výhoda je, že to není synchronizovaný na video, takže pokud budete mít jinou verzi, můžete se kdykoliv synchronizovat. Synchronizace je možná i během přehrávání, takže dejme tomu, že bych si pustil crunche, tady bych si vybral třeba 1.20, takže přetočím se na 1.20 a pokud to mám se znělkou, což si nejsem jistý, možná, že jo, tak bychom měli být. It is illogical to begin a long journey just as the sun is setting. Who cares what the sun was doing when he had to leave his one true love? Yeah, how can you ask a question like that at a time like this? Kdyby se to rozcházelo, tak to můžeme kdykoliv seřídit. Existuje samozřejmě i verze, která je trošku širší a má možná víc řádků, to je jen, kdybyste si náhodou chtěli pouštět i pro jiný videa.
Ale říkáme, je to takový jednoučilý program, no.